Dobrý den, dámy a pánové. Ahoj všichni milí čumilové. Pokud koukáte na tohle video, tak je velká šance, že jste takzvaní čumilové. A možná by bylo fajn vysvětlit, kdo to vlastně ten čumil je. Tak prosím vás. Čumil má rád podcasty, kouká na ty podcasty na YouTube, ale dělá jednu věc a ta věc je, že neplatí za předplatné. To je by the way úplně v pohodě, protože za prvé těch předplatných dneska je strašně moc, kdo to má furt platit, i když teda je pravda, že naše předplatné je to nejlepší, že? Ale za druhé, vy vlastně i tím, že koukáte na toto video, tak podporujete Standa Show, takže čumilové, díky za to, že čumíte. Zeptal jsem se umělé inteligence, aby mi řekla, jak vypadá takový čumil a udělala tenhle ten obrázek. Je v tom slově trošku nadsázka, je to trošku sranda a přijde mi to pěkně roztomilý a já mám čumily rád. A vysvětlím vám hned proč, je to velice jednoduché. Představte si Standa Show a celý talk jako stůl, který má tři nohy. Jedna noha jsou předplatitelé. Díky nim třeba tak vůbec nemusíme dělat spolupráce. Takže jako za to velký dík. Druhá noha to jsou tvůrci a moderátoři, které máme na talku. Takže to jsem já, Leoš, Vladimír, Honza, David, Kicom, holky z MovieChis, Lukáš. Bez moderátorů by neměl kdo moderovat. A potom je třetí důležitá noha. A to jsou, dámy a pánové, čumilové. Ano, čumilové jsou noha. Čumilové jsou strašně důležití, protože bez čumilů není sledovanost. Mimo to, čumilové jsou ti, kteří vás podporují na začátku nejvíc. Bez čumilů, tak si myslím, že žádný tvůrce nemůže existovat. Takže, dámy a pánové, I love čumil. Přemýšlím, že bychom mohli udělat trička, jo, že by na tričku bylo napsané I love čumil. Jediný problém s tím mám, že nevím, kdo by si ho kupoval, protože čumilové se nic nekupujou. Ale udělám ho. Co dám brýle? Čumilové jsou součástí komunity. Tada. A jde to strašně vidět třeba na livestreamech. Nevím, jestli někdy čtete chat během liveu, ale jsou tam super perly a vždycky mě to jako baví a je to fakt jako super hlášky. Livestreamy jsou jako super čumilská záležitost. Můžete se podívat vlastně na celý ten rozhovor zdarma, stačí si jenom udělat čas, to mi přijde fajn. A dneska pro vás mám ještě jednu věc a to je týden zdarma. Týden zdarma pro čumily. Talk slaví teďka 3 roky a my jsme představili i nějaké novinky, tak jsem si řekl, že uděláme takovej jako týden otevřených dveří, jo? Kdy čumilové můžou přijít na talk a zdarma se podívat vlastně na cokoliv, co máme na talku. Takže pokud jste chtěli vidět speciál o 11. září, tada, máte ho odemčenej. Pokud jste chtěli vidět s paní Drábovou speciál o Černobylu, to hodně lidí psalo, tada, můžete se podívat. Pokud jste úchylní a chcete si poslechnout Plochozemce, nedoporučuju, ale můžete to taky udělat. Pokud chcete vidět Zdenka Hřiba, jak jsme byli v tunelech, můžete to taky udělat. Pokud chcete vidět, jak jsme byli, nevím, na autech s Filipem Futurkem se podívat v garáži, můžete, to je jedno, na co máme tam prostě jako doslova stovky videí a všechny tyhle videa máme teďka na zkoušku na týden zdarma. Je to jednoduché, běžte na www.talk.cz, zaregistrujte se, udělejte si u nás účet a máte týden na to, abyste se mohli podívat na co chcete. Takže děkuju všem čumilům za to, že koukají na Standa Show, protože čumět je důležité. Děkuju všem předplatitelům, kteří podporují Standa Show, protože podpora je taky důležitá. A budu se vás těšit ve středu na livestreamu, nejpozději ve středu, co je dneska, pondělí, úterý. Takže ve středu se uvidíme na livestreamu a nezapomeňte, pokud chcete se podívat na naše videa, tak máme tuhle akci týden zdarma. Tak jo, mějte se, čau.